Já jsem Dušek, Jaroslav Dušek, víte. V kuchyni mám ještě pár věcí, zítra se pro ně zastavím. No hlavně mi neodneste lednici a sporák. No to je vtipný, Romu. A to naštěstí přišrobovaný. Co je zač? Normální. A je normální. Mě nezajímá jeho sexuální orientace. Byli tam s váma spokojený? Já bych nechtěl, aby to vypadalo, že se vytahuju, ale spokojeností jenom mručeli. To ještě nic neznamená. Některý lidi mlučí, když umírají. Ten chlap tahá do hospody rum. Používá ho na flambování. Rum. Kachna! Vy jste demoliční šeta nebo kuchář? To je kuchyně nemalostranský tunel, abyste tam odceloval. Pane šéf. Co je? Pane šéf, já bych potřeboval... Ale když se nedáš sprchovej kout nebo masážní vanu, tak to se namáhá zbytečně. Ale... Hele, představ si, že s tou škatulí šel někdo na záchod. Tam si ji odložil, vykonal potřebu a pozor, teď přijde důležitý moment. Tu škatuli tam zapomněl a bez ní vyšel ven. A ty jsi tam přišel a ta škatule tam byla. A kdyby si ji neodnes, tak tam leží dodnes. Pohádky je konec, dej to tamhle na stůl, ať to mám na očích. Ono je to teda jako umělý celý, ale myslím si, že do hospody je to docela praktický, ne? No víte, pane domácí, z hospody se ozývá řev, z kostela zase zpěv. A zepří na chrochtání, že? Tak co, Mařenko, jak bylo na poště? Samý pošťáci, co? Netvařte si jako kakabus, já vám to všechno vynáradím. Já vím, jako pán Bůh, najděte.